Look at the video. The toy you don't to put on a bit on the scope. So, that may ask cheese. Do what? You feel that? U mě nulýho asko nebyl ani jeden like, tak to jsem se rozhodl. Já vám natočím takovou jako... Nebyl žádný like, mám takové tepláky, protože jsem se skákal parkour tady doma. No. Budu vás odpovídat na otázky, tak jdeme na to. Wow. Jako první otázku tady máme, co používáš jako zasvítilnu. Tak to říkám už po druhý. Používám tuto ostrou docela lampičku. Vidíte, tady to úplně září. Tuto lampičku. Lampičku. Vidíte? Ej, tak to bude dneska točit celý video. Ej, tuto lampičku, která je ta dost těžká a hlavně velká. Já si zase jdu na zapojit. Takže už to mám připravený, chci zapnout. A vaše otázka. Další otázka, no co natáčíš? Natáčím na mobil. Stačí ti to, doufám. Stačím na mobil. Pardon. Další otázka. Baví tě točit? Ano, baví. Baví mě točit na YouTube. Ne, že mě jste nějaká zábava, ale prostě... Aspoň když nemám co dělat, tak aspoň vím, že můžu natočit nějaký to video. To zrovna teď mám čas, teď zatím je odpoledne a já jsem si řekl, že odpoledne, každý odpoledne budu natáčet video. Budu natáčet aspoň 2 nebo 3 videa za den, budu 3 nebo 2, protože já nevím, co mám prostě dělat, tak se prostě jdu, sednu a natočím video. Chápete? Co ti chutná nejvíc za jídlo? No, tak nejvíc za jídlo mi chutná, říkáte, nenapínej to už to, sakra, řekni, sakra, já nebudu tady drt, já tady nebudu se držovat. No, takže moje nejoblíbenější jídlo je, nebudu vás napínat, ale jsou to knedlíky s povidlama, ej! A pokud říkáte, že tohle nejde, tak druhý nejoblíbenější jídlo je špagety. Špagety jsou mé nejoblíbenější, já mi zranu, nejlepší je, na prvním místě se umístila, co jsem to říkal, plněný knedlíky s povidlama, potom na druhém místě špagety a na třetím místě jsou nudle s mákem. Minulé nudle s mákem jsem strašně měla rád. Ale teď, jdeme na další otázku. Co ti chutná nejvíc? Tvaroh, mák a takový. Prostě takový, co ti chutná. Takže nejvíc mi chutná teda mák. Tak jo. Co děláš za sport? Takže za sport mám florbal. Co máš všechno za kroužky? Tak teď jsem to říkal, florbal. A teď za chvilku půjdu na skauta. Ale to se pak, prostě na skauta chodím. No, máš nějaký zvíře? Jo, mám psa. A k narozenina, to jsou za chvilku psi přeukřička. Kde jsi přišel, nebo jak jsi přišel na natáčení? Tak přišel jsem na to, že
nebo jak tě začalo bavit? Začalo mě bavit tak, že já jsem prostě měl, jsem ze třídy, jsem prostě, jsem se koukal a říkám, tyjo, tak jsem prostě blbnul na YouTube, ne, říkám, jak to zapojím? A pak najednou, no, vždycky jsem normálně tak jak přes foto a přes fotoaparát, jsem vždycky jenom natočil, koukal jsem si na to a vymazal jsem to, protože jsem neviděl stránku na YouTube. Teď jsem se už pohrabal v YouTubeku, založil jsem si YouTube kanál Blackwood s obrázkem ST. Říkám si, proč tam mám obrázek ST? No, protože já jsem si chtěl, protože jsem si tam dal své nejoblíbenější, jako prostě nejoblíbenější dvě písmenka. Teď mi to tady píše. Proč tam máš ST? No, tak ST tam mám z toho důvodu, to jsem ti teď říkal, protože prostě ST, prostě SO, to, prostě, já nevím, jak bych to nazval. ST. Nevím, jak bych to nazval, prostě. Těší se na Vánoce? Tak Vánoce už jsou za mnou. Jinak bych tady vůbec nenatáčel tohle video, protože k nám jsem dostal mobil. Takže jako pohoda. Pohodička, pohodičková. No a pak ještě tady nějaká otázka. To asi nebude už dneska dělat. Já si myslím, že dneška vám to všechno stačilo. Já se s váma loučím a zatím čau.